Ahojda, já jsem Mirka a vítám vás u druhého dílu z, můžu říct dneska už série, ze hry Who's Your Daddy, protože minulý díl měl obrovský úspěch a má tam přes, nebo 500 000 zhlédnutí, což je fakt neuvěřitelný a skoro 20, nebo přes 20 000 lajků, takže vám moc krát děkuju a dneska tady opět nejsem sám, ale jsem tady společně s Gamříčkem. Gamříčku? Ahoj. Mám kostku. Ty se hraješ s kostkou. Počkej, mám na hlavě, vidíš to? No vidím, vypadáš jak... Yeah. Vypadáš jak... Kámo, ty jsi pále klachtan, když mají lachtani ten míč na nos. Tak počkej, já si ho vezmu. Jo. Pop. Ježiš, ta hlava. Ježiš. Jinak přidali hrozně moc nových věcí, vidíte, že teďka jsme úplně v jiné místnosti, samozřejmě princip je pořád stejný, tady děťátko se snaží spáchat sebevraždu, což doma neskoušejte, znova to opakuji, a já ho zatím budu hlídat. Můžu tady sednout? Ne, můžu, jsem silnej táta. Ne, táta, co to děláš? Podívej se, jak jsem silnej táta, můžu vzít židli do vzduchu. Pokojík, tady bydlí teďka už miminko, už to vylepšili, je tady plno nových místností, tady se dá jít. To jsem nevěděl. Ukáž. Tajný vstup do Narnie. Počkej, cože? Já můžu tady takhle dát. Ty teďka přesto nemůžeš? Když to tady takhle pol... Můžeš přesto nebo nemůžeš? Nemůžu. A jo, ale ty tam máš push. To má 90%. Jo, já do toho můžu strčit. Ty to můžeš mlátit. A tím to zničíš. Ne, na sračku, já to udělám. Počkej, já to udělám pyramidu. Počkej, kámo. Tak ten míč si vezmu aspoň. Já chci ten míč. Dej mi ten míč. Dám ti ho, vydrž jibříčku. Tady ho máš. Na, jdem si ho, nejsi s míčem. Hele, já tě hodím, jo, chytej. Připrav se. Hop. Dík. Díky. Děkuju ti. A pozor. Já se dostat tady nahoru. Cenu za nejvyšší pyramidu vyhrává táta Jirka. Ano, tohle je pyramida. Pokud jste si nevšimli, tak tohle je pyramida. Tam je pití, dej mi to. Je pití. Dej mi to, to pití nahoře. To je svíčka, Gamříčku. Dej pití. Nadpoznám pití, dej mi to pití. Ok, pití. Jak chceš, já si tam vylezu sám. Ale já si tady sednu, pustím si televizi. Jo, televize. Hop. Ne. Hop. OK. Ne. Jenom Jirka může místo toho, aby televize zapnul, tak ji může A je po plazmě. To asi máma nebude mít radost. No to počkej, až přijde. To ti dá na zadek jako minule, jak se tam řovali vedle. Nastar! Nastar, táto! Nastar, já tady jenom takhle... Ale můžeme se mrknout do té nové místnosti, pojď za mnou, tam máme super hračky. Já jsem tady v pohodě. Jo? Co to máš v ruce? Takovej klíček jsem našel, zlatý, abych... Co to je, jak sakru? Abych si mohl odemykat věci, které nemůžu. Hele, já ti něco ukážu, jo? Ale mám je to nesmí říct. Koukej, hele, tady je tajný vstup. Kde? Táhneme ty bedny. Já tam chci. Kámo, kam to... Tak, pojď za mnou. Ty tady můžeš taky? Jo. A co to je tady jako? Tak. Pojď se podívat, tohle jsem si pořídil ve středu. Pěkný fáro, táto. Pěkný. Dobrý co? Fáro, no. Nastup. Pojedeme na výlet? Pojedeme na výlet. Jo, pojedeme na výlet. Akorát natankujeme. Ne, tak nemusíme tankovat, už je to plný. Táto, už jsem zařadil. A jak to? Jak chce startovat? Turuj to. Já jsem zařadil všechno. A ten krám je rozbitý asi, no. Tak vlez sem. No. Můžete zapnout? Kámo, podle mě, oči, já to můžu zapnout možná. Ne, už jsem to zapl, počkej, vlez do Ukaž. Toho. A až do vesmíru mě vystřel, oči. Jak se to točí? Jo. Kamo, ty modráš? Jo, vystřel až do vesmíru. Fuj, tak to vypneme. Tak tenhle kolotoč se mi nelíbí. Ne. Já si chci udělat toasty. Já tady nemám žádný léky.
počítám, že se jednu část dáme sem do vany, druhou dáme. To se nic nestane, ne? Druhou dáme. Zásobky. A je z tebe černoušek. OK, OK, teď budu děťátko já, teď budu děťátko já. Tak kdy pak tě máme, Jiříku? Na tebe a ty tvoje triky. A to v pohodě se můžeš dívat dole na televizi. Nemusíš se ničeho bát. Tak krámane, tady je nůž na zemi. No to ne, to není přece možný, aby tam byl nějaký nůž. Kam ho já položím? Já si pro něj přijdu, za chvíli mu můžeš dát. To ti nedám, to se neboj. Jo. Choval jsem ho. Kde pak jsi? Ty jsi tam hraješ ve skříni někde? Ne. Já jsem teďka v prádelně. Prádelně seš, jo? Táto! No? Pojedeme na výlet? Už jsem na to přišel. Ale slib mi, že mě necháš řídit. No to ne, to nemůžu. Na to jsi ještě moc mladej. Oj, ty jsi nastartoval ty značku malej vyles. Už dělám. A dám plyn a jedeme. Kámo, já jsem nečekal, že se vybourám. No tak co jsi čekal, že se stane, když je před tebou zeď? Ty měl dát zpátečku, ne? Já jsem nevěděl, kde je zpátečka. Hlavně, že chceš řídit. Promiň, táto. No ty jo, chvilku nový auto a bylo po něm, ty jo. Pozdě k tomu, já aspoň umím řídit, na rozdíl od Jiříka. Počká, asi máme dostat ven. Jo, už dobrý. O, klíčky. A benzín jsi mi dal, díky. To máš na cestu, senátore. Gamesíčku, to máš na cestu, kdyby ti došel, jo, tak natankuj. Prosím já tě, si ho dám tady. Nezapomeň na pásy, dej si bezpečnostní pásy. Okay, počkej, ne, mě vypad benzín, můžeš mi ho dát. Jo, jasně. Tak, tady ho máš. A prosím tě, kup 4 rohlíky, 20 deka vlašák. Já si vylezu, OK, podívám se teďka tady. Jo, dobrý. Já budu řídit, myslíš si, že když budu takhle jakoby chodit doleva, doprava po tom volantu, můžeš mi dělat pedály. Já bych tě říkal, jak... Nemůžu, já tam nevlezu do toho auta. Tohle auto je... Tak to jako budu muset vždycky svést. No nevadí, já to zvládnu, teďka jsem na volantu. No, tak v pohodě. Takže, kup 4 rohlíky, 20 deka vlašáku. A možná vem i to, i nějaké ajdám, 30, jo? A můžu si koupit burger nebo bramburky? Bramburky si můžu kolu koupit. Kolu chci ještě. Tak. Tak jo, move selector. Jo, odtáhnout řadící páku, ano, hotovo. Teď si zatáhnu. Tak. Počkat, já to zkontroluju. Ty nemáš říct žádný vřičku. Já tomu rozumím, nech to na mě. Někdo to kouká, ne? Hotovo. Ajajaj. A dozadu, jo, prosím tě. Zařadíme. Já ti otevřu bránu. Je tam zpátečka teď. Otevřeš mi bránu? Otevřu ti, no. Dobrý, můžeš. Tak je tam zpátečka asi. A teď na to dupnu. Máš tam neutrál, podle mě. Neutíčku. Počkat. Zahraj tam kvalt. OK, tak vzal jsem ho u mě. No, tak asi ty rohlíky nekoupíš, no. Nevadí. Kámo. Nechápu, jak se tohle mohlo stát. Čekám u mého brouka, kamaráde. Sejdeme si v garáži, já ti ukážu, jak se startuje na měsíc, pěkně. Ne na měsíc, tam můžu jenom já. Tak do vesmíru. Víš, kdo byl první kosmonaut? Jimříček. Co to je? Přesně ten. Kámo. No. Ty kecal, ty jdeš dělat něco jiného. Ne, nejdu. Jsem tady v prádelně. Pojď sem. Jo, a potřebuji ještě jednu věc po tobě, až tam pojedeš. Kde seš ty, táto? Až tam pojedeš. Sleduj. Tak musíš... Oho! Mám laser. Laser? Jo. Ne, já jsem oslepnul, ty... Ty zmetku jeden. Mě normálně červenal monitor, já jsem neviděl chvíli. Počkej, táto, počkej. Máš klíčky?
Nejsou to klíčky. Dívej, táto, nejdřív musíš tady pořádně omáchat v tom benzínu, tak. O, teďka jsem oslepl, jo, dobrý, už vidím. A dívej, a víš, kdo byl první kosmonaut? Jímříček. Ne, ne, první kosmonaut. Byl pro vás. A já tě děti. Nevidím. Pro vás, no já tady už tam na něj se dám. Kde pak seš ty kosmonauté? No, nejsem to nepřeskočil. Do obyváku. Do obyváku, tady je to nejlepší na start. No, co pak tady máme? A první kosmonaut. Vesmír. No. Nech ty svíčky. Můžeš mi dát dolů tu svíčku? Já ti jenom ukážu něco. Lampu ti dám. Ne, já ti ukážu něco, když mi dáš dolů tu svíčku, já ti něco ukážu. No. Oh, první kosmonaut. Ty hoříš. První kosmonaut byl Jan Hus, ale uhořel při startu. Tak jako právě já. Ježišmarja, pojď do vody rychle do koupelny. Já nemůžu, táto. To jsem takhle hořel celou dobu. Jo, já ti to ukážu. Já to vidím. Teď chci být Jan Hus, já. Budeme si hrát na huse, pojď. To je taková blbost. Naber si tam benzín. A tady u mě v koupelně máš startovní rampu. Pojď sem. No to stačí. Jo, mám na sobě benzín. Pojď gamřičku, než nám vyprší čas. A kde to odpálíme, táto? Tady u záchodu je startovací rampa, jak startoval jsi minule. A pojď do koupelny, do vody, zkus do vody skočit. OK, tak tenhle oheň je imunní vůči vodě. Já hořím, táto. I pod vodou? Pomoc, jo. Je mi tě líto, synáčku. Jak to, že tě neuhasová ta voda? Vidíte, milé děti, nezkoušeli jste to zapálit, otrávit ani odjíždět tátovi v autě, pokud vám to nedovolí. Já si myslím, že to pro dnešek bohatě stačilo. Doufám, že se vám tento druhý díl líbil, pokud ano, tak nezapomeňte tam dát like a čím víc lajků tam bude, tím dřív zase natočíme další video, pokud tady bude zájem. A odkaz na Gameroof nebo Gamřičku kanál máte dole v popisku videa, takže se tam můžete mrknout. Budu moc rád za odběr a mějte se hezky. Ano, oba dva budeme rádi za odběr, takže tam nezapomeňte hodit. A budeme se na vás těšit zase u nějakých dalších videí. Mějte se hezky a ahojda! Mějte se hezky a sbírejte švestky, ahoj. Mám ideální pozici na to gamečka zhodit. Nezhodíš mě. Už jsem v patách. Já jsem malej a pružnej. Vbitej jak veverka. Jo! Yes! Ale jo, ty šestý, Jirko. Já jsem šestý. Tohle bylo o štěstí, hezky. Dobře, Jirko. Není gamer náhodou počítač?